Údolí smrti, které dnešního dne navštěvujeme, je od roku 1933 vyhlášeno národní památkou a v roce 1994 získalo ocenění Národní park. Návštěva údolí smrti pro nás je nezapomenutelným zážitkem a nejsilnější vzpomínkou z návštěvy tohoto nehostinného kraje bylo suché vedro při teplotách 45 stupňů a vyšších. Velmi zajímavé zastavení bylo v muzeu, které připomíná těžbu boraxu, který se zde těžil v letech 1881 až 1889.